Vážení přátelé deskových her, vítejte, já jsem Kubrt a dnes mám pro vás krátké představení hry Hra o trůny Spiknutí. Je to hra od Fantasy Flight Games, v češtině vydává Blackfire, to karetní hra plná zrady a intrik a je založena na herním systému Beat Vix. Hledal jsem jinou hru založenou na systému Beatwix a nenašel jsem ji, tak třeba nás ještě nějaké další čekají. Je to hra na hodinku a půl pro 3 až 6 hráčů, od 14 let a je to hra o trůny, takže tady nebude o žádnou velkou kooperaci, to mi věřte. O co jiného by tady v té karetní hře mohlo jít než o vliv, o moc, o to, kdo bude nejsilnější z rodů. Každý hráč na začátku dostane kartu vůdce. Pojďme si prohlédnout, koho všecko tady máme. Máme tady Olenu Tyrell, Tyriona Lannistera, Denery Targaryen, Jona Sněha, Cersei Lannister, Edarda Starka, Dorana Martela, Eurona Greyjoye a Melisandru. Takže z těchto vůdců vy máte na výběr. Můžete si je vzat náhodně, můžete si je vybrat. V základní hře se neliší, ale v pokročilé hře se liší, vysvětlím. V na to, kolik hraje hráčů se hraje několik ročních období. Ve třech, ve čtyřech hráčích hrajete jaro, léto, podzim, nebo <laughs> myslím, že to bude spíš zima, zima se blíží, takže léto, podzim, zima. Pokud budete hrát v pěti a v šesti hráčích, tak hrajete pouze podzim a zimu. A navíc každý roční období má tolik kol, kolik kol je počet hráčů plus jedna. Takže ve třech hráčích hrajete čtyři kola, ve čtyřech hráčích pět kol a podobně. Budete tvořit rady mezi hráči. Pokud budete hrát ve třech hráčích, ukážeme na stole, já budu tady Tyrion Lannister, soupeř vedle bude Olena Tyrell, soupeř vpravo bude Daenerys Targaryen. A vidíte to nějak? Vidíte to, prostě tři hráči. Tak mezi každým hráčem bude vznikat rada, takže my budeme mít radu mezi Tyrionem Lannisterem a Olenou Tyrellovou. Olena Tyrell bude mít radu s Daenerys Targaryen a, a s náma. A navíc Tyrion a Daenerys budou mít taky svoji svoji radu. A my se budeme snažit ty rady posilovat a vyhraje ten hráč, jehož slabší z těch dvou rad bude nejsilnější ve hře. Tohle vlastně způsobuje zajímavý herní rozhodování, protože vy budete vždycky nuceni pomáhat buď to soupeři po levici nebo po pravici a v tomhle tom budete muset celkem hodně zajímavě balancovat. A myslím si, že ke hři o turny tohle to úplně úplně krásně sedí. Tak a aby ta rada měla nějakou sílu, nějakou moc, tak budete potřebovat spojence. Tak proto máme tady takový velký balíček spojenců. To jsou spojenci, o které se ty rady budou přetahovat. Podívejte se, koho tam máme. Remzi Sníh, Liza Erin, já vám nebudu ukázat všechny. Oberin Martel, tady Varis, to je ten Kastrát, Strakoš. A každý ten spojenec má Vlevo nahoře hodnotu moci, jak je to silný spojenec, a navíc má nějaký herní efekty, které se můžou spustit v průběhu tohoto kola, rovnou při převzetí, v průběhu kola, v průběhu kola, bla, bla, bla. Většinou to je při převzetí, když ho získáte, anebo když ho vylosujete, že zrovna na tom kole se bude o něj hrát, ale teď se mi že tam je nějaká výjimka. Většinou to je při převzetí nebo v průběhu kola. Do každého kola vy budete uslat o jednoho spojence, takže třeba byste v prvním, uh, v prvním kole usilovali tady o šaje. Jelikož jsem Tyrion Lannister, tak bych o ní hodně usiloval. A koukejte, kdo převezme toto spojence, tak může přesunout spojence své druhé rady do rady šaje. Takže vy byste ji umístili k sobě do, uh, do rady po levé ruce a z rady po pravé ruce byste při nějakého spojence prostě ukradli. To je to, co tady v té hře budete dělat. Ta... Ještě tady zbývá říct, jakým způsobem vy usilujete o ty spojence. Je to prosté, milý Na to tady slouží tenhle ten poslední balíček karet, to jsou karty vlivu. Vidíte, že jsou seřazený podle barev. Máme tady červený, zelený, fialový, bílý a modrý. Bílý a modrý karty můžeme pro základní hru dát bokem, ty se nepoužívají. A zbylé karty prostě zamícháme. A když máme balíček zamíchaný, tak do každého ročního období rozdáme každému hráči 10 karet. A každé kolo probíhá tak, že se vybere nový spojenec, o kterého budeme usilovat. Vy máte svých 10 karet, a pak od prvního hráče postupně e, vlastně dáváme sázky na toho spojence. Takže by bychom, by bychom zahrali třeba kartu Lži a Pomluvy, odhoď jednoho, jednu náhodnou kartu z ruky jiného vůdce. Takže zahrajeme před sebe hru Lži a Pomluvy, tak tím máme vlastně sílu 2 sílu vlivu do toho souboje o spojence a navíc bychom mohli nikomu jinému odhodit náhodnou kartu z ruky. No ale pak by tady Ornella zahrála kartu Záložní plán, podívejte, Záložní plán, ten má osm, pokud nevyhraješ tuto sázku, umístí tuto kartu do své ruky na místo jeho odhození. Jo, tady je ikonka, ta se vyhodnocuje, to je ikonka karet, který se vyhodnocují přímo po skončení té dané sásky, takže aby ta by zahrála tohle tu kartu od 8. Uh, Daenerys, ta vlastně by nechtěla vůbec šajet, ta, ta, ta ji nemá ráda, tak prostě dá tapne svého vůdce a, a tohoto se neúčastní. A pak ty on může tady zahrát královskou listinu. Ta má vliv 7, jakmile se tato karta nachází na tvé hromádce sásek, nelze ji přesunout ani odhodit schopností jiných karet vlivů. Super, dáte ji tam a najednou máme 9. A tady Olena si řekne, aha, na to kašlu, taky tapne hrdinku najednou, všichni hrdinové taply, protože Tyrion už nemá důvod tam nic přihazovat. Tyrion má 7, 9, Olena má 8, takže karty, co se zahrály, tak jdou na odhozací balíček, Kromě té karty záložní plán, protože to má speciální schopnost, že pokud nevyhrajete sásku, jde zpátky na ruku oleni. No a my jsme vyhráli v šaje. A teď si můžeme rozhodnout, do které té rady jídáme, dáme, jestli po levici nebo po pravici. A my jí dáme po pravici, protože od začátku jsme s Denery zdomluvený, že ona nebude dávat silné karty, my to vyhrajeme a dáme to do společné, do společné, rady. Navíc, kdykoliv vy vyhrajete sázku, vyhrajete spojence, tak si vezmete tady jeden náhodný žeton vlivu. Ten žeton vlivu vypadá nějak takhle a on má na jedné straně symbol e, draka a na druhé straně hodnotu. Vy to máte na stole daný tak, abyste ty hodnoty neviděli. Jsou jedna, dva, tři. No a vezmete si jeden náhodný žeton vlivu a ten si přidáte buď to do jedné rady nebo do druhé, prostě šupnimo semdle. A síla té rady, moc té rady je odvzát od cíly těch spojenců a od hodnoty těch žetonů moci. Ale ty žetony moci, vy nevíte, jaký jsou, ty se otočí až úplně na konci hry a jsou takovou pomyslnou, pomyslným jazyčkem na miskách vak, který můžou rozhodnout hru ve váš prospěch. No a podle počtu hráčů vy to opakujete xkrát, než skončí to roční období. Na konci roční období, pokud máte nějaké karty vyvu na ruce, tak je zahodíte vezmete si nových 10 karet divů, no a toto se si opakuje buď to třikrát nebo dvakrát podle toho, kolik hraje hráčů. Celkem doporučuju, ve chvíli, kdy se takhle seznámíte s pravidlama, tak se toho nebát. Vzít si tyhle ty bílé karty, protože tyhle ty bílé karty jsou karty, které udělají to, že nejsou všichni vůdci jenom obrázek, ač hezký v některých případech. A každý ten vůdce, třeba tady Doran vůdce, Doran Martel, má ve hře čtyři karty, takže vy si ty čtyři karty můžete vzít. Já tam schválně najdu karty. Tady máme uh, Tyriona. Tak. A každý ten vůdce se ty své čtyři karty dá se někam k sobě. A na začátku každého období, když byste měli dostat 10 karet vlivu, tak vy těch karet dostanete jenom 9. A navíc se náhodnou kartu tady z balíčku toho vašeho, vašeho vůdce. Takže vám teda novou možnost, která je hodně uh, vlastně zaměřená na vašeho vůdce a dává tomu všemu trošku takovej takovou větší tématičnost, najednou tam uvidíte, že jste skutečně terion, že nejste nějaký náhodný no-name panác tady. Další věci, co tam je, jsou tam karty modré, to jsou karty událostí. Pokud hrajete tři roční období, tak na konci prvního a druhého, takže když si resetujete ruku, tak se do toho balíčku vlivu, který tady máte, styl se pak losuje, těch karet pro každýho, tak vy si do něj zamícháte tři karty událostí. A když máte na ruce kartu události, tak ji prostě můžete, můžete spustit a je to fajn. Pokud jdete v pítě a v šesti, tak se tam přidá šest kart událostí mezi uh, tím prvním a druhým kolem. Nejsou prostě ve hře, hře, hře od začátku a vždycky po konci toho celého kola se tam přimíchávají. Chtěl jsem tu hru krátce představit, myslím si, že když napíšu návod, tak nemůže nikdo nic říct, protože jsem vám vlastně popsal úplně celou uh, vš všechny pravidla této hry. Vůbec nic víc tam není, ta hra je jednoduchá, přímočará čará a, a, a funguje. Funguje parádně v tom, že je to přitahování o ty rady, to, že musíte spolupracovat. Vy vždycky spolupracujete, posujete nejen sebe, ale i toho hráče po pravici nebo po levici. A je to takový to balancování, vyvažování a to se mi hrozně líbí a fakt mi to sedne k tomu tématu hry o truny. Já mám hru o truny rád, takže jsem si to užil, když jsem hrál za Teriona, za Deniris, nebo za, za Olenu, já jsem teda za ty tři zrovna za všechny nehrál, ale asi víte, co prostě myslím, že se snažíte hrát a vidět tamto téma, proto i doporučuji ty bílé karty těch vůdců, to dává jedině smysl, abyste si ty postavy mohli pořádně užít a trochu se do toho, do toho vžít, tak pravidla potom nabízí ještě další varianty, že vy ty karty těch 10 karet vlivu nemusíte dávat náhodně, ale můžete je draftovat, dostanete 10, vyberete, pošlete okolo a také si vyberete. To mně přijde, že na to, jaká tla ta hra je, to už je hodně overkill, řekněme. Jo. ta hra hodně velkou roli má to, jak to hrajete, ale líbí se mi, že tam je právě ten, ty žetony, že to té moci, který do toho vnáší určitou neurčitost. Jo? Oni nemají takový jako, takovou sílu, oni jsou jedna až tři, ale přeci jenom vy nevíte, je to trošku ovlivněný náhodou a mně ta nejtota tady v té hře připadá jako hrozně sexy. Je to, je to dobrý. A myslím si, že ten draf je fakt zbytečný a už dlouhavý. Ale jako zvažte to sami, pokud si to, tu hru chcete užít prostě o, o půl hodiny díl a kumat nad něčím, nad čím se podle mě kumat ani tak moc nemusí, tak, tak do toho já radši hraju. Tak, to je za mě. O horké novince, hra o trůny, spiknutí. Pokud máte rádi hru o trůny, můžu jedně doporučit, je určitě rychlejší, přímo jednodušší než desková hra o trůny, méně, klade méně nároků na hráče rozhodně než třeba karetní hra o trůny, která je teda super, ale to je závazek, to, to je taková z těch jednou hubek výborná hra, kterou můžu, můžu, doporučit, podobně jako třeba železný trůn. Tak, ale to už je ode mě dneska opravdu všecko a já se těším zase příště, na viděnou, a ahoj.